Džaj, země pěti ptáků. Někdy se jí taky říká země pěti prázdných klecí. Vítejte v naší zemi, milí návštěvníci. Mé kosti mě nosí po těchto údolích už velmi dlouho, ale v duchu se stále starám o ptáky. Pět ptáků, o kterých mluvila Ganesh. Pět barevných ptáků chrání naši zemi před temnotou. Drží v sobě mocnou a pradávnou magii. Ale já vidím jenom pět prázdných klecí. Stejně jako ostatním světům byl i našemu svěřen jeden z duhových prismů. Vyvinuli jsme ochranné zaklínadlo. Náš prism září mocí duhy pouze tehdy, když pět ptáků souladu řaduje společně jako jeden. Takže pět prázdných klecí naznačuje vážný nedostatek duhového záření. Generál Quang, Nekrosův spojenec, se zmocnil prismu. Neměl jsem jinou volbu, než vypustit ptáky. Vypnul jsem tak sice moc prismu, ale zároveň jsem přizval do naší zemí temnotu a nesoulad. Jak můžu pomoct? Tvůj úkol se skládá ze dvou podúkolů. Získej všech pět barevných ptáků hnízdících v naší zemi a vezmi Quangovi prism, než ho stačí donést. Jenom tohle? A po obědě budu mít volno? Jednoho ptáka můžeš najít v posvátném stromu. O dalších nevím. Vezmi si tohle. A ať na tebe září duha. Jenom by mě zajímalo. Potom, co sjednotíme pět ptáků souladu, porazíme zlého válečníka a získáme zpět prism moci. Není tady někde místo, kde bych si mohla koupit nějaké suvenýry? Jen si dělám srandu.